Přátelé, zdravím vás, tady Maťo Mišík a dneska další díl Kytarové zbrojnice, seriálu pro kytaristy. A dneska tady mám takového milého hosta, jelikož je to kytarista z kapely mého táty a je to Petr Pokorný, Kulichovboj. Já vás zdravím, ahoj. Vítám tě v tomto seriálu, jsem rád, že jsi přišel. A já tě vítám u sebe doma, jsem taky moc rád, že jsi přijel. Na co se můžou diváci dneska těšit, co nám ukážeš? Tak Maťo, dneska se tobě a všem divákům odevřu úplně do kořán. Paráda. Ukážu vám všechny kytary, všechny aparatury, krabičky a něco si i zahrajem. Ty jo, tak se máme na co těšit a když vydržíte do konce, čeká na vás taková soutěž, můžete vyhrát nějaké vychytávky. A jdeme na to. Takže Petře, já jsem rád, že jsi přišel. Výborně. Strávíme spolu nějaký čas, budeme si hrát na kytaristy. Jo. Já bych chtěl říct akorát, že samozřejmě Petra znám hrozně dlouho, protože prostě hrál s tátou dřív a vlastně se motá kolem mě. Já už jako malej jsem koukal. Ty máš se mnou taky určitě nějaký historik jako s malým. No právě, protože když jsme se s Láďou vlastně jakoby začali spolupracovat, tak já jsem tam přišel jakoby do ETC potom podruhé s Jirkou Veselým. A to jsme tam přišli po lešení, který bylo u vašeho domu na Štrosmajeráku a šli jsme v oknem do obejváku. U nás se dělali mejdany, prostě kam se chodilo po lešení. Ano, přišli jsme tam v oknem, tam byl bezvadný mejdán a už jsme si tam začali povídat o těch našich věcech. A ty jsi tam byl jako dítě a už tenkrát jsi tam maloval krásný koně v trysku. A to mě zaujímalo. Od té doby si tě pamatuju, to ti mohly být 4 roky, no, 5 let, no, tak nějak. No. Takže my se známe takhle dlouho, přátelé. No a šup šup je tady plus minus pár let, viď? A kytarista, velký kluk. No, dneska už penzi. Toto letí teda. Hele, ale pořád jsme všichni mladý duchem, ano. Takže... A dneska jsme proto, aby jsme právě zprostředkovali tvoje zkušenosti zase dalším kytaristům, protože já prostě Petra považuji za strašně zajímavého kytaristu. Vždycky prostě koukáme, pregnantně hraje ty bluesové věci a primárně, že vlastně bluesovo countryovej. Což není obvyklý, máš to strašně propracovaný, takže se těším na tohle, na tuhle. Tak to jsem rád, že to takhle oceňuješ a já se pokusím, mám něco z toho ukázat. A ještě než začneme, tak já tady mám pro tebe takový dárek, jo, protože mám pár kamarádů, který podporují tady ten pořad a oni mi dali pár dárků, jo, tak začnu tím větším. Tady máš takový tady úplný pitlíček. Je to od kamaráda, co vyrábí různý krabičky a skvělý kabely Vidara. Vidara, něco mi to říká. Můžu jít dovnitř? No, je to tvoje. A máš tam... Jesus, manko. Ano, je tam kytarový kabel. Je to tady kytarový kabel. Plný stříbra, takže ten zvuk se vede pro jednou. Jesus, manko, ten, no to se mě potěšilo teda. Takže dárek od Venci z Vidary. No, čoče, když ho teda osobně neznám, tak teda jak se na to koukám, tak to bude zajímavý chlapík. Ale je tady vizitka, takže bude rád, když mu potom napíšeš, jak si ti líbil. Určitě, porovnám to s kabelama, který jsem si vyráběl sám. Ale tohle to teda vypadá moc pěkně. Nádhera. Vyzkouším a ozvu se. Takže to je dárek. Děkuju za opravdu krásný dárek, milý. A pak je tady druhý dárek. Tady od pana Janíčka je... Pan Janíček vyrábí skvělý trsátka. Pan Janíček, a vyrábí ano. Skvělý trsátka. A dva ti posílá takový testovací jako no, to je pitlíček úžasný. plný trsátek. Pane Janíčka, já jsem se s ním osobně setkal teprve nedávno, i když o jeho existenci už vím velmi dlouho. A to z toho důvodu, že po revoluci jsem pracoval ve velkoobchodě Fender a Roland. A pan Janíček pro nás vyráběl trsátka pod značkou George Dennis. Ty tady máš, hej, ukaž trsátka. Já na ně do dneska hraju. Takže tohle je původní Sharp George Dennis. A tohle tady je... Tady bude evoluce. Evoluce Janíček Pix. Ty trsátka teďka se jmenou D-Grip. D-Grip. Vile udělal lepší to protiskluzovou tu. Ale každopádně panu Janíčkovi děkuji a gratuluji mu, protože to vypadá velmi pěkně. Pár jich určitě rozdám lidem na koncertech. Protože furt za mnou někdo chodí a říká trsátka, říkám, jo chlapci, já mám poslední, ty už se nevyrábějí. Jo, a tady bude plno, který nebudeš pomoci. Ah. Tak, ale... Mám se rozdávat. No a my jdeme na to. Tak jo, tak se dostáváme ke kytarám.
A tak mě zajímá, tak nám ukaž prostě svoje nástroje. Tak jdeme na to. Rovnou začneme tím nejtěžším kalibrem. Je to Workhorse, je to Strat, který je udělaný teda na míru. A na Strata jsem hrál od jak živá a potřeboval jsem nějakého výkonného, který prostě bude splňovat moje požadavky. V první řadě jsem teda řešil problémy s Brumem. A to jsem řešil dlouho, jakoby poměrně hodně let, než jsem přišel na sestavu snímačů, která má stejné vlastnosti, no, hodně podobné jako jednocívky a přitom jsou bezbrumový. Tak to mě zajímá, protože s tím samozřejmě bojuje každý úplně. A je to sada Dimarcio. Vypadají jako jednocívky, dají se jednoduše zaměnit. A je to sada, jmenuje se to Area 58, 67 a 61. Na eBay lze koupit slinták, který je takhle osazený a rovnou to celý vyměnit, ale není to laciný. Ty ceny se pohybují, a nevím, dejme tomu kolem 8 000 za tenhle ten setup. Ale to, tak to je i select, že jo, to je s poťákama se vším, že jo? To je, no, se vším. To je normální. Prostě, no. Já jsem si taky kupoval celou sadu Dimarcio a bylo to vlastně podobné. No. Tady u této sady je ještě jedna specialita, že ten první snímač je Hendrixovsky otočený. To jsem se chtěl zeptat, co to pro tebe, jako, co ti to přináší? Přináší to to, že ty vejšky jsou braný vlastně dál od té kobylky, čili nejsou tak uječený. Hmm. A naopak ty basy, protože jsou blíž ke kobylce, tak jsou takový pevnější. Pevnější, jo. A má to i jiný zvuk, jako v kombinaci těchto prvních dvou snímačů, připadá mi, že je výrazně jako lepší. Takže to byla jakoby jedna věc, kterou jsem na té kytaře řešil. Následně jsem tam osadil nultej pražec, roller, zamykací mechanika Sprecel, to je jakoby nejkvalitnější mechanika. V nedávné době jsem i tuhle tu mechaniku upgradeoval po vzoru Custom Shopu, dal jsem si tam perletěvý knoflíky. Jsou krásný. To už je taková třešinka na dortu. Ne, tak je to tvůj hlavní skoro nástroj, no, že? Tak musí mít. Prostě ty nejdražší kytary z Custom Shopu mají právě tyhle ty perletěvý mechaniky. Mně se to líbilo, dá se to koupit za pár korun. Samozřejmě kobylka je taky jiná. Je to Deluxe Tremolo Stratocastrovský s pákou, která nemá závit, ale dá se tam jenom takhle jednoduše narazit a dá se seštelovat tuho z toho otáčení. Jo, to je super. Já ji používám jako dvojzratnou páku, čili nahoru i dolů. A ta páka je velmi stabilní, vrátí se vždycky do té správné polohy, drží to ladění, není vůbec žádný problém s tím. Zase tato tremolo se velmi těžko schání a není to laciný. A to je Fender tremolo teda, jo? Je to Fender tremolo. Navíc ten základ té kytary už jsem měl dlouho doma. Koupil jsem to od jednoho sběratele těsně po revoluci. A původně je to 84 Stratocaster standard americký, který byl teda abnormálně znělej. Tu znělo se to podrželo do dneška, ale vadilo mi u něj, že má příliš jakoby vyklenutý to C-čko. Tak jsem šel za kytarářem, aby mi ten krk zhobloval. Tak mi ho zhobloval a dneska je to velmi příjemné nádržení. Jsou tam jakoby bezvadné pražce. Ten krk je takový placatý, jakoby ten dohmat je na tom úplně úžasný. I když to má rozteč 62 mm, přesto mám pocit, že to je takový jakoby širší, placatější. Nevím, čím to je. Tak nám na ní zahraješ. Ano, zase snímače je typicky krkový zvuk. To je typický zvuk, takový ten Hendrixovský, který i ta dvoucívka umí. Pak je tady mezipoloha, to je zase ten Steve Ray Vaughanovský zvuk. Další poloha je prostřední snímač. Hodí se na backlighty. A používáš tu středovou polohu? Používám ji dost často. A co kam lidi jako vlastně k ní mají nějakou takovou averzi, co jsem tak jako vysledoval?
No a tadyhle ty snímače prostě ani ta středová ploha není příliš ostrá a hodí se právě na ty čistší nebo poloskreslený doprovody, že to je průraznější a přitom to není ještě tak ostrý jako jako u toho kobylkového snímače. Pak je typická mezipoloha kobylka střed a to je prostě na takový ty Dire Straits hraní. To znám odněkať, no. Tak je to zvuk, který používám tyhle písni. A pak je kobylková poloha, která je taková ostřejší. To už nepoužívám tak často. A když ji používáš, tak spíš asi na zkreslenější zvuky, víš? Spíš na zkreslenější zvuky a s tónovou clonou. Jo. Typický takový jeden je asi tohle tam. To, co týče snímačů. U ty kytary používám ještě jednu takovou poměrně významnou věc a to je přemostění potenciometru hlasitosti kondenzátorem, který při stlumování jakoby přidává výšky, nebo respektive on ubírá basy, ale máš pocit, že přidává výšky. Takže vlastně typicky, že když je to klasický poťák, tak vlastně se ti to jakoby zavírá na těch tak, výškách. Ano, a máš pocit při slumování, že jakoby ubývají výšky. Tady jakoby naopak, teda se ubírají basy, čili máš pocit, že se přidávají výšky. A když k tomu připnu kompresor, tak při jedné úrovni můžu dosáhnout úplně rozdílných zvuků. A typicky třeba je to takhle. Při stejné hlasitosti. Je tam hodně víc vejšek. Jo, to je pravda. Tak, to bychom měli jednu kytaru. Tak, aby jsme to vzali chronologicky, tak další kytara, kterou používám z vystoupení CTC s Láďou Mišíkem, je Les Paul. Je to Gibson Les Paul Classic verze 1960 reissue. Ta kytara je z roku někdy kolem 2000, nevím přesně, možná, že by se to podle výrobního čísla dalo zjistit. A vybral jsem si ji proto, protože má velmi příjemný dohmat. Je lehká a prostě mi sedla od prvního okamžiku do ruky a byla to ta správná. Já ji používám ale v současné chvíli pouze na hraní jakoby na slide kytár. To znamená, že tam mám jiný ladění. Čili je to Open D ladění, spodní struna D, A, D, tady oktáva, G, H a tady není E, ale je tady G. Aha. Jo, čili jsou tam vlastně dvě terce nad sebou. Tohle ladění používám v písni Umlkly stroje a v písni Ztracený podzim, aha, kde hraje Slade. Ty písně jsou trošku charakterově odlišný, ale prostě na obě dvě mě vyhoví právě na Slade tahle ta kytara. Předvedu nějaký typický riff na Slade z písně Ztracený podzim. No, takže asi takhle. Používám jenom občas ve studiu na nějaký, kde potřebuji výrazně třeba zkreslenější kytaru nebo kulatější zvuk, jakoby na snímač u kobyly.
tak jo. Na to se to dá použít potom i v normálním mladění. Gibson je prostě to úplně jiná píseň než Fendry, prostě se na to musí hrát i trošku jinak. No. Na té kytaře tam má všechno původní, jak jsi koupil? Tady je všechno původní, originál, nic jsem neměnil, jo. Funguje to, je to v pohodě. Oproti Stratu, který jsi úplně celý. Já jsem musel celý překopat. No. Dobrý, tak jdeme dál na další měst? Půjdeme dál. Co je to, toto? Tak časem, protože jsem vyrůstal na Hendrixovi, to bylo jakoby mý mládí, a zjistil jsem, že jsem nebyl sám, komu se prostě líbí ten styl a ten sound, tak mě jeden z těch kytaristů, který ještě starší než já, inspiroval k tomu si poskládat kytaru podle tohoto vzoru. Ten kytarista se jmenuje Robin Trower. Aha. Fender dělá jeho model kytary a je to vlastně jedna z nejdražších kytar jakoby z té běžné nové produkce. Model Robin Trower. Mhm. Stojí vlastně jakoby na vrcholu těch nově vyráběných kytar. Kromě custom shopu. Jasně. To je jiná oblast, custom shop. A ta kytara spočívá v tom, že tam je specifický výběr snímačů. Ten jsem si nechal udělat u pana Tumy podle receptu od Robina Trowera. Já jsem si tam přidal ale opět roller, který mě zajišťuje stabilitu ladění. Jasně. Při použití Deluxe vibráta od Fendera. Zase je to též vibrato, který používám na té pracovní kytaře. Jo, jo, jo. A mám tam zase mechaniku Šparcel, opět s prdletěvými knoflíčky. A ta kytara hlavně je naladěná o 2,5 tóny níže, ale k tomu bylo potřeba přizpůsobit struny, takže je tam speciální jakoby sada strun, které jsou silnější, o dost silnější než běžný. A ta kytara má takový nádherný prostě. A pamatuješ si, jaká síla to je? Jsou to desítky nebo jedenáctky? Není to ani desítky, ani jedenáctky, je to poskládaný. A to se kupuje ta sada? Nebo si s tomu... Ne, dneska už se Ernie Bolly dej sehnat jakoby jednotlivý struny. Takže se musela fakt poskládat. Na Smíchově je prodejna, myslím, že Rockstar. Nebo tak, Music. No. A on tam má ty jednotlivý struny a ku podivu měl všechny podle toho požadavku, jo. Takže jsem tam začal, poskládal jsem si tu sadu. Jinak, když si najdeš Robin Trower, jakoby zase Rick Rundown, tak tam prostě je to popsaný, nebo v nějakém tom magazínu Guitar Playeru, tak tam je to popsaný, ta síla těch strun. Je to prostě kytara na specifické hraní, který jakoby běžně nevyužiju, ale když někdo má požadavek, abych s ním hrál jako Hendrixe, není problém. Jo. Tak to chci slyšet. Taky hrál podladěnej. No jasně. Víš, to jsem nikdy vlastně nevěděl. No, tam je to zásadně o půl tónu a někdy o dva. Aha, vidíš to. Tak jo, tak teďka vidím krásnýho Telecastera. Ano, tak to bude jiné téma úplně, je víš? Je to jiná píseň, taky je to pro jinou kapelu. Podařilo se mi s mým kamarádem Petrem Filipským dát dohromady kapelu, která se jmenuje Country Beat. Ten název je tradiční. Já jsem s Jirkou Brabcem spolupracoval víceméně až do jeho smrti a předloni jsme tenhle ten název použili pro kapelu, kterou máme společně se zpěvákem Petrem Filipským. Je to kapela, která je zaměřená výhradně na moderní country muziku a je to revivalová kapela. To znamená, že my nemáme vlastní tvorbu, ale
přejímáme věci, které se nám líbějí a ty potom prezentujeme na jevišti. Proto si potřeboval zcela nové nástroje. Ano, já jsem kdysi už dávno telecastery měl. Těch kytar, které jsem měl, je daleko větší množství, které mě prošly rukama, které jsem měl doma, ale nechávám si jenom ty kytary, které mě nějak oslovějí jako dlouhodobě, a nebo je potřebuju pro aktuální potřebu jakoby na určitý druh muziky. A to je právě tenhle ten telecaster. Objevil jsem, že firma Squire, což je Squire by Fender, aha, je to licence, vyrábí telecastery a vyrábí je dneska v Číně. Všem vyrábí je teda z velmi kvalitních materiálů a myslím, že i tvarově jsou takový, že mě to naprosto vyhovuje. Vyhovuje mě dokonce víc než ty drahý originál Fendry. Hmm. A to z toho důvodu, že mají velice příznivě tvarovaný krk. Ty materiály jsou u nich úžasný, to jsou prostě rovnoletý krky. Když se na to podíváš, ty léta jdou prostě od začátku až do konce vedle sebe. Tady jsou dokonce zrcadlové řezy na hraně toho krku, což jako svědčí o kvalitě toho dřeva. Ty kytary jsou jako velmi znělý. To dřevo je zpracované velmi dobře a toho si právě cením, protože Telecaster je úplně obyčejná kytara. Tam je jenom tělo a krk. A záleží, z jakého je to dřevo a jak jsou udělané. Všechno ostatní se dá vyměnit. Není vůbec žádný problém. Dá se vyměnit kobyla, snímače, mechanika, elektronika. Já tam mám vyměněný snímače, mám to od tuzemského výrobce, od pana Tůmy, a s těma snímačema jsem velmi spokojený. To je to asi nějaký replika nějakých starých snímačů. Jsou velmi kvalitně udělaný, to znamená, že nemají vůbec žádnou náchylnost na vazbu. Když to zesíliš sebe víc, tak prostě se nestane, že by začal pískat snímač. Mm-hmm. To znamená, jsou dobře zavoskovaný, jsou navinutý originálníma drátama, jsou tam použitý originální materiál i na ty magnety. A skutečně ty kytary hrajou tak, jako by ty starý Fendry, který jsem měl v ruce. Já jsem ani tuto kytaru nekupoval novou, to jsem koupil taky z bazaru a prošlo mě jich zase rukama víc a vybral jsem si tu, která byla jakoby nejznělejší. A... Ale je to jakoby nějaká novodobá produkce, že jo? Je to nová produkce, je to Classic Vibe Telecaster. Mm-hmm. Replika zase kytar z 50. let. Ale říkám, ty Číňani se to naučili a je to neuvěřitelný. No, za chvíli budou vlítat na měsíc, tak jako naučení. To znamená, musí umět dělat telecastery. Někde začít musíš. No, jasně. Tak no, si ji poslechnu, ne? Používám tady vlastně nejvíc jakoby čistý zvuky ve spojení s kompresorem. I na této kytaře mám zase namontovaný obvod na přidávání výšek při práci s potenciometrem. Méně často využívám snímač u krku, ale taky se dá. To se v country moc nenosí, viď, kulatý zvuky, musí řezat. Ale jo, nosí se to taky, ale méně, no. Jsou tam jazzový prvky. V country jakoby jsou jak prvky big beatu, tak jazzu. I swingu, jo, tam je to takový pomíchaný. Ale důležitý je prostě umět frázovat a ty fráze prostě zahrát tak, jak oni to mají. Prostě všechno je to swing v podstatě. Takže všechno je to tečkovaný rytmus. A koukám, že vlastně si na jedno místo trsátka máš prstýnek teďka. Ano, ano, ano. Tak tomu potřít. Používám, jako při country používám prakticky výhradně prstýnek. Takovýhle riffů je teda o hodně víc a dalo mě hodně velkou práci se do tohohle toho stylu vpravit. No, hlavně se naučit jakoby po těch světových hráčích, jejich sol a jejich vyhrávky.
protože na tom vlastně to je to, co prezentuju s touhletou kapelou. No jasně, a tak zase je to přesně ta výzva, že ti to posune. No, že? No, že se člověk něco naučí, má v zásobě víc riffů, tak je to jako hrozně příjemný. Z těch riffů, který používáme, je jich hodně víc. Tak jo, tak máme ještě nějakou kytaru. Ano, s téhle s tou kytarou souvisí ještě druhá. Mám tady kytaru, která je od stejného výrobce, je to Squire Čína. Je to opět model Classic Vibe, ale má rozvod neck, to znamená, že je tady plátek růžového dřeva, takzvaně, není to teda z růže, ale je to nějaká odrůda palisandru snad, kterým je pokrytý ten krk. K mému velkému údivu, když jsem tuhle tu kytaru poprvé viděl, tu jsem si koupal skutečně v prodejně, měli jsme sraz odjezd na koncert před prodejnou kytary CZ, já jsem tam narychlo zaběh a tahle kytara mě padla do oka a okamžitě jsem věděl, že ji musím si vzít. Tak jsem si ji hned vzal. Sakra, ty návštěvy hudebních obchodů jsou trošku nebezpečné. No určitě, protože ten plátek, kterým je pokrytý ten hmatník, tak je stejnoměrný jako u té mojí staré Fender kytary z roku 65. Takže to je jakoby replika vlastně této technologie. U jiných kytar jsem to zatím neviděl. A to totiž dovoluje ten krk jakoby udělat tak, že je poměrně nízký a tudíž daleko příjemnější do krku, do ruky. Já tu ruku mám prostě zvyklou na ten originál z té 65. Z toho 65. roku. Takže tohleto prostě mě to padlo do ruky okamžitě a viděl jsem, že to je ona. Tady jsem ale nedal snímače od pana Tumy, ale dal jsem sem snímače, které jsou bezbrumový. Seymour Duncan a Fender. Je to proto, že prostě některé jeviště tak bručají tolik moc, že se nedají použít ty jednocívky. Jasně. Takže to mám jakoby do rezervy. Když se dostane. Samozřejmě, že ty jednocívkové snímače mají konkrétně u Telecastera daleko výraznější zvuk těch jednocívkových snímačů. Ty dvoucívky jakoby nebručají, ale není to úplně ono. Tam cítíš jako změnu zvuku, když máš vlastně ten hmatník, to je ten rozvůd, jo? A versus ten světlej. Ten rozdíl je jako velmi malej. No. Jo, takže... Velmi malej, to prostě záleží kus od kusu. Někdo tvrdí, že prostě u Fenderu hraje líp jakoby ten jaborový krk. Někdo zase nedá dopustit na tenhle ten rozvůd. A jako ty rozdíly tam jsou, ale jsou jakoby... Kus od kusu jiný a těžko se to soudí, že jako říct obecně tohle je lepší nebo tamhle to se nedá. Jsou mnohem jakoby podstatnější věci, které to ovlivňují. No, je prostě růst toho dřeva, to, jak to dřevo je kvalitní, jak je to zpracovaný a ten tvár, který ti musí padnout do ruky. A to dřevo potom ovlivňuje tu celkovou znělost toho nástroje. To jsou všechny elektrické kytary? No, nejsou všechny, teď vám ukážu tu perlu. A přijde perla, tyjo, to jsem zvědavý. Tak tohle je teda kytara, která mě provází celý život. K ní jsem přišel tak, že když jsme jeli poprvé na zájezd do Polska se skupinou Formace, s Jirkou Kozlem a s Láďou Myšíkem, tak já jsem měl Ibanezku, jednu z těch prvních, která byla ještě se šroubovaným krkem a byla to kopie Les Paula. Hráli jsme v Sopotech v Danzigu poblíž moře. Bylo spousta mladých lidí a lidi se bavili, my jsme hráli a po vystoupení za mnou přišel Polák a říká, bardzo dobře ti to křmí, pozměníme kytary. Čili to byla výzva, přinesl prostě tuhle tu kytaru starou toho Strata
A moc jí Mermo se dožadoval toho, abych mu jakoby vyměnil za tu Ibanezku. Jakože na ten večer, jako si zahrát. Nebo chtěl prostě na furt. A já jsem teda na to koukal a kluci říkali, okamžitě to vem. Já jsem ještě vlastně neměl ponětí v těch, já nevím, 18-19 letech. Jasně, žádná zkušenost. Žádná zkušenost. A ani nebyla vybudovaná ta legenda prostě Fender starý nástroje. Dneska tyhle ty starý nástroje se pohybují ve statisícových hodnotách, dělají se repliky a ty originály jsou prostě k nezaplacení. No jasně. Čili tohle je jeden z těch originálů. Časem byl teda hodně zdevastovaný, takže jsem ho jakoby nedávno nějakým způsobem rekonstruoval. Mechanika je tam teda už neoriginální, protože tam ta už se rozpadala rzí. Slinták byl popraskaný, mám ho tady někde v zásuvce, takže byl už nepoužitelný. Kryty s ním maču, ale mám ještě originální, ty tam dám. Je to samozřejmě přepražcovaný, protože ty pražce už byly vykousaný jak pod myší. Ale jakoby na tom dřevě je vidět, že to je hodně použitý. A tady ty identifikační znaky, to výrobní číslo podle gitár identifikátoru prostě odporoučí na rok 1965 jednoznačně. A když se ta kytara rozebere, tak na krku je vypálený datum výroby toho krku. No, ten lakuš je taky řádně popraskaný. To jsou všechno identifikátory, který používá dneska Fender v Custom Shopu při výrobě replik těch starých nástrojů. No jasně. No. Vypadají přesně takhle. Ta kytara se vyznačuje hlavně tím, že má prostě neobvykle jakoby krásný dohmat. Ten krk je tenoučkej a je to právě díky tomu tenkému plátku toho rosewoodu, který se lepil na krk. A dneska prostě se tam dává kus, který má rovný dno, ale tím se zvyšuje celková tloušťka toho krku. Takhle. A ta tenkost toho krku nejenom, že jako je příjemná pro ruku, ale umožňuje i hraní některých riffů, který já už dneska teda stejně nezahraju, ale který jsem jakoby odkoukal v 60. 70. letech. Byl takový typický riff Mahavishnu Orchestra, kdy palcem se drží basový Ečko, ale je potřeba mít volné struny. Na těch moderních nástrojích to neudělám, protože já prostě nepřehmátnu na Ečko palcem a zároveň, abych tady vytvořil jakoby volné struny. Tohle toho nástroje to prostě jde. Čili to je obrovská výhoda. Jinak ta kytara je jako krásně zněla a je to prostě taková vzpomínka na mládí. Tak nám na ní zahraje něco. Úplně jsem se tam viděl, tam někde v tom, jak to tam sítlu. Přesně tak. Tak to byl krásná tečka za elektrickými kytarami. Tak jo, tak se dostáváme k tvým aparaturám. Tak mě zajímá, co teďka používáš a tak. Tak tahle aparatura, kterou už mám delší dobu, taky prošla poměrně zásadním vývojem, než se stabilizovala do formy, kterou má teďka. Od jakživa jsem hrál na komba Fender, ale vždycky mě tam něco scházelo nebo něco přebývalo, že to bylo moc těžký, nebo to hrálo moc nahlas, nebo tam nebyl ten správný zvuk. Já prostě od svých mladých let, kdy jsem trénoval na ty rádia, v těch, já nevím, 12-15 letech, tak jsem prostě zjistil, že i to rádio, když se trošku nabudí víc, takže má takový kompresní účinek na ten zvuk, to znamená, že ho prodlužuje, dá se získat i to zkreslení tím nabuzením toho rádia. A tenhle ten faktor, jakoby tato poučka mě zůstala až do teďka.
A právě proto používám zesilovače Fender nebo Komba Fender, protože oni, když se trošku víc nabudí, tak dokážou velmi příjemně jakoby ten zvuk jakoby lehce nakreslit. Pochytají nežádoucí špičky, vyrovnají ho frekvenčně. Tam dochází k procesům, když je ta lampa přebuzená, tak celý ten zvuk prostě se zúží, vlastně jakoby vyrovná se spektrum a prodlouží se. Má to, jakoby, jako kdyby tam byl zařazený kompresor v tom řetězci. A to mě zůstalo do dneska, proto používám, jak jsem říkal, ty zesilovače Fender, který to umějí. A jeden ze zesilovačů, který to umí nejlíp, je tenhle ten Supersonic 60, která už se dneska nevyrábí. A bylo to takový kombo, který má dva kanály, čistý a zkreslený. A z toho ten čistý má ještě dva módy. Buď to může fungovat jako Vibrolux, anebo jako Bassman. Já z toho využívám ten mod Vibrolux. Ale k tomu, abych dostal jakoby tenhle ten zvuk z toho, prostě ten správný, tak to musím pustit na určitou úroveň. Ale ta úroveň, ve který se ten zvuk vytváří, formuje, tak už by byla nesnesitelná pro kapelu a proto tam musím zařadit brzdu do tohohle toho řetězce před reproduktor. Je to brzda, kterou mě navrhnul Jirka Kampera. Já jsem si ji s pomocí pana Horkýho, výrobce zesilovačů, vyrobil. A brzda funguje bezvadně, je malá, lehká a je to plynulá brzda. To znamená, že já jsem schopen se přizpůsobit k jakýmukoliv jevišti právě tou plynulostí toho nastavení. Takže nejdůležitější je nastavení jakoby ty hlasitosti. Teďka k tomu, jak to nastavit, tam dochází k určitým procesům. Každý ty Fender zesilovače většinou mají přemostěný potenciometr hlasitosti kondenzátorem. A to je opět ten efekt, že když se slumuje, tak přibývají vejšky. Mm-hmm. Takže já si najdu polohu, ve které to hraje nejlíp, ten zesilovač, který je optimální jakoby poměr těch vejšek a ostatních frekvencí. Tam to nechám, ten poťák. Ale k tomu, aby to začalo zkreslovat, tak je potřeba ještě přidat někde, dostat ten konec do té limitace. A tady u tohle toho zesilovače to jde jako u málo kterých zesilovačů. A to proto, protože má efektovou linku. A ta efektová linka má regulaci jakoby úrovně jak na vstupu, tak na výstupu. Takže já mám propojenou efektovou linku a mám tam poměrně dost přidáno. A tím vlastně ten předek udržuju v naprosté čistotě, krystalické čistotě a ten konec, ten koncový zesilovač můžu nakrmit tou efektovou linkou a dostat ho tam do té úrovně, kdy to začíná lehce limitovat. Ještě to jakoby neprdí, ale už to má ty správné účinky na ten zvuk. Jasně, že nakrmíš tu koncovou část toho zesilovače a tou brzdou si to pak jako tak a tou brzdou to celkově prostě jakoby stumen. To též můžu udělat na tom zkresleném zvuku. Jako poznám prostě ty kytaristy, který hrajou na jakoby neskreslený konec, protože ten zvuk, ten zkreslený, většinou dělají buď to krabičkou, nebo, jasně, nebo vlastně druhým kanálem, ale je to takový chlupatý. Mm-hmm. Vždycky to je takový, tam něco jako je něco navíc, co vadí. Jo. Ale jakmile to dostaneš ten konec do té limitace, tak se to vyhladí a je to tam. Jo, čili akorát prostě musíš mít možnost prostě regulovat tu celkovou hladinu, což tou brzdou jde. A ty na tom zesilovači používáš jenom jeden kanál, nebo tam máš... Používám oba dva ty kanály, i čistý, i zkreslený. Jo. Samozřejmě, že k tomu využívám ještě navíc reverb z toho zesilovače, který jakoby, já nevím, přidá takovou ambienci. Jakoby. Jasně. Reverb máš zapnutý pořád. Pořád. Jasně. Jenom málo kdy ho vypínám. Na některé jakoby pasáže je to potřeba, nebo na některé písně je to potřeba vypnout, ale jinak prakticky pořád ho používám. Dobře. Aparát. Předvedu, ano. Už to vyšlo, ale z těch minulých ukázek. To je čistý zvuk, který už v sobě ale má náznaky té limitace a vlastně i náznak kreslení. To na zkreslení ale není slyšet. Takže je to vlastně fakt jenom jakoby kytara a tvoj zesilovač. Tohle to byl jenom kytara zesilovač.
A z toho zesilovače teda používáš ten druhý kanál? Používám i druhý kanál, ten tam je jakoby zkreslený zvuk. Ještě bych tomu dodal takovou maličkost. Původně v tom kombu byl reproduktor Oscillation Vintage 30. Ale jednou jsem zkoušel v prodejně právě nějaký nový kombo od Fendera. Byl to Deluxe, právě Deluxe 68, Custom Deluxe 68. A tam byl použitý nový reproduktor Oscillationu série V. A ten se mně úžasně líbil, protože to byl jeden... V-Type. Jo, V-Type. Jo, jo. Úžasně se mi líbil v tom Deluxu. Tak jsem se ho potom pořídil a dal jsem se do toho komba a on ty vlastnosti přinesl i tady do toho komba. Nemá tak ostrý vejšky, dá se ten reproduktor poslouchat jakoby proti tomu kombu, což umožní zase se jakoby líp integrovat do kapely, kde nerušíš ostatní, ale sám sebe slyšíš s dostatečným, jakoby dostatečně nahlas. Takže můžeš jakoby líp hrát, líp reagovat na ten zvuk. Mně se ten reproduktor jako velmi osvědčil a zase inspirací byl jakoby samotný Fender, který ho začal použít. Nevím, jestli ho vyrobili na jeho zakázku nebo ne, ale používá to teďka v hodně typech komp. A třeba z dřívějška máš nějakou zkušenost jako s reproduktorama, který tě bavili? Nebo... No, měl jsem tam Greenbacka, to byl takový ten klasický Oscillation, který má nízký relativně příkon, 25 W. který se používal v těch velkých bednách jako už od těch 60. 70. let. Ale tenhle ten Greenback nemá tak pěkný vejšky, má je takový trošku zastřenější, má poměrně hodně spodku. Takže se mě těžko jakoby hledal na něm ten zvuk, takový ten klasický fenderovský. Jasně, jasně. Tady u toho V-Typu prostě tam je to jednoznačný. Jak jsem vlastně říkal, že se třeba dobře slyšíš a tak, tak u tebe je taková zvláštnost, že máš posazení komba na pódiu trošku jinak, než je obvyklý. Řekni nám něco k tomu. No, vycházelo to jakoby z požadavků kapely toho Ládi. Když jsme hráli na menších jevištích, tak vlastně máš to poměrně ty komba blízko sebe. A teďka jak vyřešit to, abych nerušil Ládiu, který prostě by to, který by mu to vadilo. Jo. A to kombo je, já nevím, dejme tomu v některých případech 2 metry od něj. Tak jako nechci hrát s pocitem, abych nemohl reagovat na svůj zvuk. Jasně. A tohle ten způsob jakoby pomáhá snížit přeslech do sálu z toho komba tím, že je otočený zády k publiku, tak já si tam dávám ještě jakoby clonu, aby z toho vlastně nešlo nic. Takže ten zvukař se může celý pustit do PAčka, není problém to ozvučit. Zvukař je velmi spokojený, že ho to neruší, nedělá mu to přeslechy a já se přesto slyším poměrně dobře, protože stojím prakticky hodně blízko toho komba, koukám na něj a slyším ho zepředu. Taky jsem zjistil, že postupem času, jak mě jakoby se mění slyšení, ale to se tak asi v tomhle věku mění každému, tak zezadu slyšíš daleko méně vejšky. Jasně. Jo, to ucho má určitou takzvanou polární charakteristiku, to znamená tu úhlovou, jo. Že pod různými úhly slyšíš různý frekvence, některý méně prostě. U mě konkrétně a myslím, že to tak bude u všech lidí, zezadu slyším daleko méně výšek. Čili je pro mě daleko lepší poslouchat to zepředu, kdy tu informaci mám jakoby plnohodnotnou. Jsme teda neřekli jasně, že to máš opravdu před sebou jakoby klasický monitor. Víceméně jako natočený, klasický monitor. Natočený. A máš to opravdu přímo na sebe natočený? Ne, to není to v ose. Ten, jakoby žádný reproduktor na světě z kytarovýho komba, nutno podotknout, úplně přímo v ose nehraje, ale... Nezní libozvučně. Nezní libozvučně. Ale když proti tomu stojí, dejme tomu 3 metry před tím kombem a máš to kombo jenom mírně nakloněný, tak nejseš v ose, máš prostě určitý poslechový úhel a ten je dostačující k tomu, aby ten zvuk byl přirozený a aby si se slyšel víc, než kdybych ho měl vzadu. No jasně, no. Já jsem k tomu taky došel. A jako myslím si, že nejsem sám, já jsem právě viděl záznamy koncertů z Grenoble Opry, z Nashvilleu, to je jakoby meka všech muzikantů. Tam to používají běžně, tohle řešení. Pak mě zajímá jako vlastně snímání komba, jestli jsi to taky nějak jako na koncertech. Na koncertech
Ale i ve studiu se mě nejvíc osvědčila použití mikrofonu Shure SM57 mírně vedle osy. A já ho teda nestrkám úplně před to plátno, dám ho přece jenom kousíček dál od toho plátna, aby tam ty ambience bylo víc. Jo. Že to není tak ostrý. A vozíš si svojí nebo? Ne, vozím. Pak oni to kolik standard, termičky, takže... To je na tak velký standard, že dneska jsou všechny stejný. Jasně. Ve studiu ale je velmi důležitý a málo zvukařů to prostě dodržuje, což mě hrmoutí. Je velmi důležitý snímat ten zvuk ne jednobodově, ale snímat ho prostě z více mikrofonů a zároveň prostě sebrat ten zvuk jak u té membrány toho reproduktoru, tak z toho prostoru a tenhle zvuk smíchat, protože nikdy vlastně neposlouchá člověk to kombo jedním uchem přímo u repráku. No jasně, to není slyší... ten zvuk, který kytarista vlastně slyší. No, že? Tak a to nechápou ty zvukaři, no. Tam nestojí. No. Takže je potřeba vytvořit obraz toho, jak to ten kytarista skutečně slyší. A ten slyší jak ten přímý zvuk, tak ty odrazy z toho sálu. Tak. A to je v tom studiu potřeba takhle sejmout. A pak je to ono. A pak se řeší samozřejmě poměr do mixu a tak. Ale poměr, máš fáze, materiál, tak který... Lampový zesilovač, takže lampy. Jak... No určitě. No to je jasný. A máš tam lampy? A jich tam, ku podivu, tohletou kombu je jich hodně, protože jenom v tom předzesilovači je 8 těch dvojitých triod. Plus teda lampy z koncového zesilovače. Ale a poznáš třeba, kdy je lampy jakoby vyměnit? Jo, je to poznat, no. Protože tím, že vlastně zatěžují ty koncové lampy, tak oni se časem jakoby potřebujou a prostě ten zvuk se změní jakoby zhrubné, už to není tak elastický. A to je nejbližší moment prostě běžet do servisu a nechat to vyměnit, když to není úplně laciná záležitost. Kolik tomu tak, kolik ti tak vydrží jako ty lampy? Rok, dejme tomu. Jasně. No. Taková moje obligátní otázka, máš nějaký záložní plán, když ti něco přestane prostě hrát? Jo, jasně, prostě sebe ruka byl od kytary a píchnu se do čehokoliv, dám to naplno. Do linky ne, no, tak vždycky je potřeba nějaký to kompos s tím předzesilovačem. No. Jasně, ale jako nevozíš sebou třeba náhradní aparát? Nevozím. Jasně. Vozím sebou náhradní lampy, to jo. Jo. A když mi něco odejde na kabeláži, no tak se do toho píchnu přímo do toho komba a to furt hraje jako dobře, to hraje furt stejně. Jasně. No a dostáváme se k další části, což je pedalboard, oblíbené téma dneska. Mladých kytaristů samý pedalboard, všichni řeší pedalboard. Ty máš takový skromný pedalboard, nicméně jsou tam zajímavé věci, tak mě zajímá, jak ty používáš pedály a jak je to začleněné do tvého zvuku a tak. Tak všechno to má nějakou hlubokou logiku a je to 100x a asi i víckrát vyzkoušený a zvažovaný. No jasně. Mám jakoby tady zásuvku, kterou mám plnou krabiček. Jasně. Ale to je zbytečný. Prostě teďka používám. Používám jenom vysvětlovat. Používám to, co mám tady v pedalboardu a má to svůj smysl. Základem je pedál hlasitosti, který zase ve spojení s tou hlasitostí na kytaře může regulovat, jak teda obsah těch vyšších tónů, jakoby těch vejšek, té brilance. Ale můžu s tím regulovat i například, že vytvořím zkreslený zvuk pomocí OCDčka a kompresoru a tady ho slumím a jedu na čistý kanál a mám právě ten zvuk takový ten jakoby trošku chlupatější, ale zase výraznější v tom zkreslení. Tenhle druhý zvuk byl taky zkreslený, ale ten byl vytvořený druhým kanálem na zesilovači. Kompresor ve spojení s tím pedálem hlasitosti je jakoby základní vybavení, který mě pomáhá regulovat tu správnou hlasitost a hlavně ten správný obsah vyšších tónů. Ty brilance, kterou tam potřebuju třeba na doprovody trošku víc než na sola. Další pedál, který tady je OCDčko od firmy Fultone. Ono má takový poměrně hrubý zkreslení, ale má jednu výbornou vlastnost, že když se kytara úplně slumí, tak ten zvuk se vyčistí a on je schopný vlastně fungovat i jakoby čistý, jakoby takový jenom mírný nakopávač. Ale ten zvuk zůstane původní.
teprve, když přidám signál do vstupu. Schopný se prakticky úplně vyčistit. Takže a on vlastně má trošku takovou charakteristiku, skoro jako jakoby aparát, že? Ano, přesně, přesně. A to mě právě na něm baví, to používám, protože to můžu použít jak na čistý kanál, tak na zkreslený kanál. Reaguje dobře na to vyčištění tím volumepoťákem na kytaře? Ano, a přitom ho mám před volum pedálem, čili já můžu třeba zkreslený zvuk používat i v nižších, daleko nižších úrovních. Jo, to by bylo dobrý zmínit vlastně jasně, že ty volum pedál máš až za zkreslením. Až na konci vlastně celý té řady. Takže vlastně já můžu vyrobit zkreslený zvuk úplně potichoučku a... A kompresor mi v tuhle chvíli simuluje kompresi toho zesíleného aparátu. Jo, jo, jo. Že kompresor používáš tak jako taky vlastně různě, že? Máš ho celkem dost asi, víš? No, mám lehce jakoby přidanou hlasitost na tom kompresoru, ale většinou se snažím to jakoby nastavit tak, aby ta hlasitost před použitím kompresoru a po použití byla stejná. No. Je dokonce o trošku míň, ale ono se to mění podle toho, jak zase komprimujete na aparát. Když to nám naplno, tak už to bude skoro stejný. Takže to je prostě taková hra souvisejících věcí, které prostě hrajou furt dohromady. Že pořád seš ve střehu no. A můžeš to doladit, když je potřeba reagovat v danou chvíli. Jo, a ono to potřeba skutečně je, protože hrajete zkreslený pasáže a ty nechceš, aby si byl někde víc, někde míň, tak prostě to furt doregulovávám. Hmm. Další věc, kterou tady mám, je chorus. Je tam napsaný stereo chorus Arion, ale je to mono chorus, protože prodělal úpravu na mono a hlavně na true bypass. Jo, zase inspirací na použití tohoto chorusu, na to jsem nepřišel sám, ale byla inspirací zase používání jiných muzikantů v zahraničí. On je celkem jako vyhlášený. Je to hodně vyhlášený. No. On totiž umožňuje jak jakoby takový příjemný průběh toho chorusu. Takovýho docela výraznýho, až dá se to použít i jako takový vibe. Že je tam jakoby poměrně hodně široký možnosti použití tohoto chorusu. Tady přepínač chorus nebo vibe právě. Další krabičku, kterou tady mám, je Voodoo Vibe. Já to používám prakticky výhradně jako by tremolo. Dá se tam regulovat jakoby spousta parametrů a to tremolo je takový jakoby příjemný, má příjemný průběh. Ale je tam i možnost ho přenastavit právě na ten mod toho Univibe. To je vlastně Roger Mayer, viď? To je ano. Jako Thank you.
Hendrix. Fakt, no, to je prostě úplně najednou taková, taková hmota. To je krásný. Velká krabice, ale zaslouží si no. svoje místo. No a potom tady máme Digital Delay, který můžu používat jako smyčku, ale zároveň po přepnutí to budu, můžu použít jako klasický. A jako používáš ty jako na koncertech běžně? No běžně prostě mám nastavenou nějakou hlasitost, kterou už mám vyzkoušenou, feedback, který mám vyzkoušený a ten čas, ten time mám tady vlastně nastavený nožně. Že jsi zvyklý jakoby tepovat do tempa, si? Ano, do jo, tempa. Dáváš. Zároveň je možnost na tohletom delay si zvolit jakoby třetinový tempo oproti tomu, co ve skutečnosti šlapeš. A to, třeba, to pomůže vytvořit jako speciální efekt. Používaj, když už máš unavený ruce, potřebuješ zdvojnásobit. Je to speciální efekt, ale tak jako někde se to občas využije. Ale jako běžný tvůj delay je tak, jak se ukazuje. No. Jakoby... Někdo třeba má jako základ takový jenom krátký slepecho. A ten... Ale to já používám taky. Tady prostě... Takže si během koncertu třeba i jako překrucuješ, jo? Takže si další... občas jako překroučíš na nějaký jiný typ delay. Ano. Mám tam nastavený čas na třetí poloze, tak, aby to vytvářelo ten tap delay. To je prostě do těch rock'n'rollových věcí. Dlužno říct teda, že delay je zapnutý do efektové smyčky. Jasně. To znamená, že ten zvuk se promítá až do toho koncového. Až za klientem, no jasně. Když v mém případě by to asi bylo celkem jedno. No. Je to čistější, někdo to má. Ladička. Ladička, kork a... Kork, ladička, prostě... dobře, vidím je na slunci. Jo. Ten volume pedal, to je Ernie Ball. Ano. A to je takovej... Máš ho takhle, z kytary jdeš rovnou do něj, že jo? Ne, ten je až na konci, za těma krabičkama. Jo, takže a z toho důvodu, protože je jakoby už v zapojení jakoby za krabičkama, tak je potřeba, aby byl ten právě pro tohleto použití. To znamená to 25 kilo. 25 jo, kilo. Jo, jo. No, a je to ten menší, teda, čili junior, VP junior. Volume to pedal. Mám stejný, no. Pak tady máš teda ještě ovladač na ten aparát. No, to je součástí toho aparátu, vypínání efektové smyčky. A potom je tady přepínání toho čistého zvuku na mod Vibrolux a nebo na mod Bassman. Jasně. A přepínač čistý zkreslený kanál. Jo. Já to mám ještě celý navíc, jakoby tu kabeláž udělanou, takže vlastně do efektové smyčky musí jít dva kabely. Mm-hmm. Do vstupu musí jít jeden kabel. A na přepínání kanálů taky jde jeden kabel. A navíc tam mám ještě síťový napájení, protože napáječ mám tady schovaný. Čili všechny tyhle ty kabely mám schovaný v jednom chrániči té kabeláži, který se mi teda naprosto super osvědčil. Je to taková síťka, ani nevím přesně, jak se to jmenuje, protože mi to dal kamarád. Ale ta ty kabely uchrání od prachu. Prakticky to nemusím čistit, nějak to z toho opadá samo. I mechanicky jako zabraňuje poškození. Je to prostě výborná věc. A líp se to samozřejmě ten jeden svazek
jak balí, tak přenáší. Je to skvělý, no. Já jsem to taky okoukal a koupil jsem to. Chvilku mi trvalo, než jsem zjistil vlastně, co to je, kde to sehnat. Jako mělo by se to prodávat jakoby v těch prodejnách, kde se prodávají součástky. S tím ten chránič pracuje se s ním velmi dobře, protože lze takhle smrsknout, je on větší průměr. A pak se tam ty kabely dají krásně natahat. Ne, je to tak, je takhle. Tenhle ten prostě s tím se pracuje tak, že se to tam natahá ve chvíli, kdy to je takhle. Jakoby tlustý had. On se sám teda velmi rád rozpletá, takže se musí jít zapalovač. No jasně. A spít ten konec, aby se to nerozpletlo. Ještě mě teda zajímá u toho pedalboardu, jak jsi říkal, napájení. Čím napájíš ty pedály? No, nemám tam žádný specializovaný napáječ. Je tam od Bose dostatečně výkonný, teda proudově dostatečně výkonný 9V adaptér a je to rozvedený z jedné větve. Takže to je větve. Ten daisy chain, že to jde za sebou v řetězci. No, je to zřetězený a nemám s tím žádný problémy s bručením, nic. Ten signál, já jsem jako mnohokrát zkoušel porovnávat přímo z kytary do komba a pedalboard a celý ten systém a je to nepatrně. Ono by se ti to spíš projevilo v nějakých brumech, ale ne vždycky to je nutné mít jako ty izolované zdroje. No. Tady zatím jako nemám žádný problém s brumama. Dobře. Měl jsem je jedinkrát v Karlových Varech, kdy mě teda pedalboard postavili na nějaký místo, kde bylo trafo pod tím. No, tak to už neuděláš. A to už jako to, podstě to neodstíníš nikdy, no. No a teď se teda dostáváme k těm jakoby doplňkům, který používáš, tak mě zajímá, jaký trsátka a struny a takovýhle věci. Vlastně z období, kdy jsem pracoval ve velkou obchodu Fender, dá se říct, nebo jako to tak je prostě, tak jsme distribuovali i trsátka z vlastní výroby od firmy George Dennis a mně se v té době nějak zalíbil model Sharp 1,3 mm a od té doby ho používám. Jsem na to velmi zvyklý. I když jsem se nedávno potkal s panem Janíčkem, který mě teda vybavil obrovskou zásobou všech modelů, ještě jsem se k tomu nedostal, abych si vybral něco jiného. Prostě zvyk je železná košele používám. A je to teda George Dennis, vlastně byla česká značka, že jo? No. A pan Janíček tehdy vyvíjel vlastně pro ně ty trsátka. Vlastně pod obchodním označením George Dennis se prodávaly tyhle ty trsátka od pana Janíčka. Takže trsátka takovýhle ostrý, menší, tvrdý. No, sharp, tvrdý. Dál teda je tady jako významná věc, kterou jsem začal používat už před lety, protože nemám jakoby takovou tu klasickou techniku prstovou v pravé ruce, že bych hrál na klasickou kytaru palcem, tak jsem si všiml, že jako hodně lidí používá jakoby palcový trsátko. A je to úžasná věc, vlastně celou country muziku hraju jedině prstem a tímhletím palcovým trsátkem. Čili nehraju na basovou strunu jakoby holým palcem, ale přes tohleto trsátko a přes to ostatní struny můžu používat prstama. Prsty, no. Začal jsem to používat, už je to hodně dlouhou a jako velmi se mi to osvědčilo, protože hraní prstama to prostě k kytaře patří. Je to úplně jiný zážitek než trsátkem zase, viď? No, ale i ten zvuk se tvoří jinak, prostě máš daleko víc možností, je měkčí takovej. A některý kytaristi, já nevím, třeba Mark Knopfler, pouze prstama. A to slyšíš, že ten zvuk je jiný. No jasně, no. A jako ten není sám, ani na to nepřišel sám. To prostě už dávno. Tak jestli můžeme dál, tak nezbytnou součástí jevištní, teda zejména jevištní praxe, je kapodastr. Ani nevím, co to je za kapodastr. To je šup. Šup, je to možný. Šup. Je to jeden z těch, který se mi nepokazil. Vydržel do dneška. To je volba z kapodastru, který vydrží ten. No a potom je tam samozřejmě bottleneck, taky je to nějaký standard prostě. To jsou nějaký Dunlopy. A zkoušel jsi třeba někdy i nějaký jiný materiály? Ty skla jsem zkoušel, ale prostě oni nemají takovou hmotnost to sklo, jako ten kov. Jako váhově. Váhově a prostě při tom skluzu jsou takový náchylný jakoby k nějakým takovým rychlým pohybům. Mm-hmm. Když to ten kovovej prostě jakoby tak nějak to hezky prostě spojí ty pohyby. Samozřejmě to je jiný zvuk, že jo? Je jako to možná i jiný zvuk, no. Ale proto byl primární ten jakoby hráčský pocit. No, zvykl jsem se na ty kovový, na ty těžký kovový a vyhovuje mi to. A pak už to tak... Fast fret už jsme popsali. Čistič strun. A hybrid slinky, Ernie Ball. Už to kupuju výhradně v tom sweepaku. To jsou tři sady vlastně v jednom paku. No. Jo, ten typ používám pořád. Vrátil jsem se k tomu, i když jsem používal teďka nějaký čas
jiné firmy, tak jsem se zase vrátil tady k těm hybrid linkám. Hmm. Ten zvuk jako z kytary, která má čerstvý struny, je úplně jiný a prostě je, to je takový, má obrovské množství harmonických. A u těch jednocívkových snímačů obzvlášť se to projeví, je to slyšet. Fakt to rozjezd, jako no, slyšel. Ale to je velký rozdíl. Jakoby. Hmm. A jaký třeba struny si předtím zkoušel, který třeba neprošli v tomhle tvé? Ale jakoby třeba ty dadáry já jsem zkoušel, jako taky ty hybridy, a ty nejsou špatný. Ale ten zvuk je trošičku nepatrně jiný. Já prostě jsem zase leta zvyklý na tyhle ty Ernevoly a vrátil jsem se k ním. Jako asi jsou i ty moderní, to jsem taky zkoušel. Takový ty dlouhověký struny, který mají ten přebal z té hmoty, elixíry. Ale prostě ten obsah toho zvuku není takovej jakoby z těch hybrid slinků. I když samozřejmě oni jsou takový jakoby ostrý, takový živý a třeba i docela dlouho vydržej, ale ten základní zvuk z těch čerstvých strun prostě mě nejvíc vyhovuje z těch, tady z těch Ernebolů. Hmm. Ještě se ptám k těm strunám a jak často třeba je měníš? Jak tě vydlouho? No. Kdy je pro tebe už ta struna? Optimální je to měnit před každým koncertem, ale to prostě je tak náročný, že se to nedá. Ku podivu tady u té kytary, ta není tak náchylná na stáří těch strun. I u starších strun to, ta znělost je pořád výborná. Jo. U některých kytar je to potřeba měnit opravdu častěji. A ještě třeba k servisu kytar mě zajímá, jestli si ho děláš sám a co vlastně, jak se o tu kytaru staráš? No, občas je ta kytara potřeba, jsou tam prostě nějaký závady. Třeba zrovna teďka budu muset odstranit praskání na přepínači. Tak ještě nevím, jak to budu řešit, ale nějak to řešit budu. Buď to si to udělám sám. Když tady je patrný, že už tam je nějaká oxidace na tom přepínači, tak buď toho, budu to muset rozebrat, buď to si to sám vyměním celý, nebo to bude stačit prostříkat nějakým kontaktem a napružení kontaktu. Uvidíme, až se to rozebere. Jinak takový ten větší servis, jakoby srovnání krků, zbroušení pražců, výměna pražců, výměna dílů, tak to svěřuju Ondrovi Liškovi. Je velmi jakoby osvědčený kytarář. A jinak taková ta údržba té kytary? No, takhle po těch cestách a z toho hraní většinou se na tom usazuje hodně prachu, tak si vezmu štětec a štětcem to prostě takhle jakoby vykartáču, aby to nebylo tak jakoby zaprášený, že ten prach potom se zároveň s potem ti to slepí tu kytaru do takového jednoho kuchovalce. Takže jako samozřejmě tohleto je potřeba dělat. Po hraní čistím struny nějakým tím stykem. Je to Fast Fret. Ano, Fast Fret se to jmenuje od GHS. To jsem Fast používal Fret. Za začátku, vždycky, když mi to asi po 14 dnech vyschlo, tak si řekl, už to nechci. Ale to je řešitelný. Já jsem to taky, mě to vadilo. Pak jsem zjistil, že oni prodávají jednu lahvičku, kde je jenom ta tekutina. A to stačí jakoby přiložit na vrchol tady na to bříško. A tu lahvičku, ona se nemačká. Ono to nevyteče tím, že se zmačkne, ale vyteče se tím, že zatlačíš a tam je ventil, který prostě se otevře a napustí ti tadyhle tu čepičku. A zase to vydrží na chvíličku. Tak to je dobrý vlastně. A vydrží to docela dost potom. To je dobrý. Tadyhle to prostě zamezí aspoň korodování těch strun právě na těch choulostivých místech, což jsou ty přechody například na Kobylce. A ty většinou jsou spocený, protože tam držíš ruku. A pokud to ošetříš tady tím Fast Fretem, tak ty struny prostě nekorodujou v téhle choulostivém místě a tím pádem nepraskají. No jasně. Čili ty struny potom mají daleko větší výdrž, jak co se týče prasknutí, ale i co se týče zvuku. No jasně, no. Protože pokud se jakoby to, ty prostory mezi tím vynutím zanesou vlastně zbytkama pokožky a potem, tak to utvoří takový celistvý obal a ta struna potom nemá vůbec harmonický tóny. No. Takže máš prostě pocit, že to nehraje, že to je jak když tam napneš kšandu. Je to tak? No. Já když třeba jsem kupoval nějaký kytary od třeba z bazaru, nebo jsem vybíral, tak mě vždycky úplně jsem byl zděšený, jak lidi prostě tam můžou mít starý struny. A prodávají to s tím ještě, To s tím, no. Takže jsem říkal, budeš mě muset učit, já si to doma osadím a pak ti řeknu, co to je za kousek. Už jsem koupil pár docela slušných kytar právě, který měli takhle jakoby špatně ošetřované struny a když se to celý vyčistilo, no tak to byl úplně jiný nástroj. Je to tak, no, přesně tu zkušenost mám taky. Hele, ještě jak jsi mluvil tam o té Kobylce a o těch pražcích, když třeba měníš struny, děláš nějakou úpravu jako
Já si třeba právě mažu takovým mazadlem ty kameny, aby tam ještě vlastně s tremolem, aby to líp klouzalo, nezadrhávalo. No tady to není potřeba, protože ta struna má úchyt v bloku toho tremola a tam není nikde žádná kluzná plocha. Ta struna se jakoby neklouže tady po tom místě. Jediné místo, kde klouže, je právě v tom rolleru a ten roller promazávám tím fast. Jo, ten taky, jo, on trošku maže. No, takže doufám, že se tam kapička toho, ani ne kapička, ještě míň dostane a že vlastně se udrží jakoby ochráněnej nebo jakoby namazaný, je tam nějaký film, i ten roller. Jako ale to, jako nemáš vlastně problém s tím, že by s používaním tremola se ti vlastně zasekávaly někde struny. Ne, to je právě potřeba odstranit. No, to se mi zajímá. To je docela důležitý, protože když se to někde zasekává, ta struna, to potom neladí. Že? No jasně, no. Ono to teda neladí i tak, jako. Nikdy to neladí úplně ideálně, ale vždycky se dá najít nějaký kompromis, že třeba se propruží a potom trošku naspátek a ono se to chytne jakoby do té polohy, do které to naladíš. Hele, ještě kladění, to mě vlastně zajímá. To je další důležitá věc, kladění. U některých kytar obecně jakoby Fendry se ladějí líp než Gibsony. Mm-hmm. S Gibsonama je velký problém je doladit. A já nemám rád to matematické ladění. To znamená, že oktáva, že by měla být dvojnásobný počet, jakoby dvojnásobná frekvence. A nemám to rád proto, protože mezi tou oktávou jsou tercie a kvarty. Kvarta ladí na matematické ladění, ale tercie ne. Mm-hmm. A mně se ten zvuk té matematické tercie nelíbí. Prostě mě nemá takovou tu disonanci správnou. Čili já prostě háčko ladím o něco malinko níž a tím pádem i éčko. Aby byla zachovaná matematické ladění mezi éčkem a háčkem, tam je kvarta. Ale mezi G, čili GIS v E-duru a mezi H, už ta matematika nefunguje. Ono se to ještě víc pozná, když používáš prstýnek, tak tam prostě to vyloženě cítíš, jak to rve za uši, že je to naladěný na tu matematiku. Takže de facto mě kytara neladí v těch oktávách úplně přesně. Mm-hmm. Ta horní oktáva je nepatrně níž, ale ladí mě potom ve všech akordech. Jo. A ta disonance, nebo respektive ta souhra těch jednotlivých intervalů je jakoby dobrá pro ucho. Prostě. Takže kdybys měl poradit jako někomu teďka, jak to naladit třeba s ladičkou, tak vlastně jak bys to jako popsal? Všechny struny podle ladičky, horní E nepatrně níž, H nepatrně níž. Jasně. Ale Gčko už na nulu. Jo. Vidíš to. Tak přátelé, tohle musíme vyzkoušet. A takhle ladím třeba i Láďovu Španělku. Aha. A od té doby, co mu ji ladím já, tak ladí vždycky, se všim. Kdokoliv ladil na ladičku, tak vždycky byl problém. Jako někde prostě něco bylo v nepořádku. Jo. A od té doby, co se to ladí takhle nepatrně níž, tak prostě není problém. Je po problémech. Tohle jsou ty věci, proč já ten seriál dělám. No a je konec. Děkuji ti za skvěle strávený čas. No bylo to krásný odpoledne. No, děkujeme. Přátelé, doufám, že to pro vás bylo inspirativní, jako pro mě. Já jsem tady koukal plno vychytávek a už si těším, až si objednám nějakou mechaniku na strata svýho. Takže díky. No a jak jsme slibovali na závěr, tak je tady soutěž, přátelé. Soutěž, můžete něco vyhrát. Já bych samozřejmě chtěl hrozně poděkovat těm partnerům, který trošku jako pomáhají tomuhle vzniku tady těch videí a občas mi vlastně přispěli nějakou kačkou a tak. No a máme tady soutěž a to je super, že se mi ukecal a poslali různý věci do soutěže. Jo. Takže co můžete vyhrát, přátelé? Je tady od pana Vidary právě, je tady kabel, skvělej, takže můžete vyhrát skvělej. Já ti taky budu předávat. Sam, jo? Ano, ale to je pro budoucího výherce. Ano, to je pro budoucího výherce. Ty už si dostal svůj. pak tady máme kluci od Coffee Custom Caps, který vyrábí skvělý kytarový boxy, tak nám poslali hrníček smaltovaný. Oh. Je to na kávu. Ano. Takže... A dutej ouško, které je izolované, čili nepálí. No a máme tady samozřejmě od pana Janíčka testovací sadu trsátek, kterou Petr dostal. Mm-hmm. Takže kdo chcete vyzkoušet nejlepší trsátka,
který prostě nekloužou a mají skvělý zvuk, tak máte možnost. Tuk. A na závěr tady máme od pana Furcha. Poslal parádní, koženej, furtelní popruh na kytaru. Takže teda to se poměte. To je moje druhý Vánoce. Každý měsíc u mě můžete mít Vánoce. To se poměte. A jak soutěžit, přátelé? Je to jednoduchý. V popisku tohoto videa najdete odkaz, na ten kliknete a bude tam stránka ze soutěží a tam bude napsaný, co máte udělat. Je to jednoduchý, žádný divočárny se po vás nechtějí. A to je všechno. Bude jenom jeden výherce. Přibližně za měsíc se soutěž uzavře a bude hotovo. Určitě bych vás chtěl pozvat na stránky, kdyby někoho zajímalo, co Petr dělá. Ano, jednak jsem na Facebooku pod svým jménem Petr Pokorný. Stránka z toho Facebooku je Country Beatová a Country Beat má dokonce svůj web. A to je www.countrybeat.cz. Tam se dozvíte všechno o kapele. Je tam i pár hudebních ukázek, pár videí z live koncertů. Kdyby se chtěl něco zeptat, je tam kontakt na mě. Děkujeme. Kdo chce slyšet pořádný country, tak jak se má hrát, tak Country Beat je dobrá volba. Díky za reklamu. Určitě budu rád, když si dáte odebírat tenhle YouTube kanál, protože budou další díly, kytarové zbrojnice, různá další videa, takže o ně nepřijdete. Sociální sítě samozřejmě, Facebook, Instagram a tak, tam mě taky najdete. Tam... Jak se to hledá? Jak se to hledá? Jdeš na Facebook a zadáš Maťo Mišík. No vidíš, to je to tak. A to tež je teda na YouTube? Na YouTube a Instagram, všude. Na Instagramu stačí Maťo Mišík. Ano. Výborně. Dokonce se mi teďka ozvalo pár lidí, že by mě chtěli podpořit jenom tak. Kam mi mají poslat peníze? Říkali, neblázně, neposílej mi žádný peníze. Ne, já ti chci podpořit, já to dělám normálně, se mi co líbí. Takže přátelé, pokud mezi vámi jsou nějaký dobrodinci, který prostě chtějí přispět nějakou korunou a chtějí se stát třeba jako mecenáš, říkalo se to, jako i donátoři, tak já se tomu bránit nebudu a v popisku tady dole videa najdete odkaz na moji stránku a tam to zkusím nějak sformulovat, jak byste mohli třeba pomoct ještě jinak. Takže to nechám na vás, já budu rád samozřejmě, že jo. Čím víc prostředků získám, tím můžu víc věnovat času tomuhle a nemusím samozřejmě vydávat peníze. A dělat právě tady na to. Tak. Je to začarovaný kruh, nevadí. Je to ukecaný, končíme. Díky moc. Vidíme se na koncertech. ETC, Country Beat, Gingerhead, živá muzika v klubech. Že jo? Ano, budeme se těšit na vaši návštěvu a určitě se o tom promluvím, až se potkáme. Tak, face to face. Jasně. Ahoj. Ahoj.